Ahoj, dám slovo panstvo, vítejte u dalšího pokračování ze hry Farming Simulator 1983. díl. Dneska jsem dodělal balíky, určitě si prodáme ty koně, to jsem sklidl v 82. Dojčfár, ovce, vlna a ještě budeme dokrmovat krávy a musíme dneska expandovat, takže určitě koupím nový pozemek, protože na to peníze budou, 125 tisíc, už od rána se tady hraju, od těch 12, tak mi přibylo minimálně skoro 10 tisíc za měnice. Všechno jsem doplnil, aby jsme tady měli cenný práce. Takže na začátek bych si chtěl jenom ukázat pár věcí, co jsme si tady, co jste mi taky radili, a chtěl bych tady vyzkoušet pár těch typů. Hlavně první dobrá věc, seberu si přes balíky, ty už mi tady nic ne, tento tráva je pokosená, hlásilo mi to, že něco chybí v forage mixéru, tak já naložím asi pár vlny. Nebo jenom, ne, to doložím, tam už totiž bývá kousek, to je zase nějaký 20 tisíc k dobru, to určitě hodím. Přemýšlel jsem, že si koupím ten pozemek za seníkem, protože si myslím, že tam by se dalo vytvořit něco, co do budoucna plánu, protože začneme taky s výrobou nějakou zase další. Já totiž chci nějak zužitkovat ty štěpky, ale tak nějak už mi asi napadlo i jak. To znamená, že jsem i zasadil topoly nad sadama, takže zase budeme mít kulatý balíky štěpek. BTV, což je v pohodě, ne, že by se mi to teda chtěl sklízet, ale hej, budem to mít, to je základ. No, dneska teda musím tam nějak vychytat to místo, podívat se, kolik nám to bude zhodit peněz, abych to nějak přibližně věděl, protože předpokládám, že pozemek bude stát v rozmezí 200-300 tisíc, asi úplně v klidu. Podívám se, co chybilo v tom mixéru. Byly tam dobrý tipy, co se mi líbily ty rady, hned to prozkoušám. Dát si třeba dolů podvozek, vůbec nenapadlo, počkej, kam jdeš palečko. Dát si třeba dolů podvozek pod to, za ten vlek na to mlíko. Že bychom to vozili s tím manem, i tu cisternu naši slavnou. To vyzkouším, ale musím převíst tu cisternu, to je horší. Tak, to jsem takhle prdnu, já to asi nebudu nakládat celý, tohle je v pohodě, to pak odvezeme. To si myslím, že je dobré. Tak, časem chtěl trošku popohnat, ale zase ta vlna všechno mi to tady přebývá, takže moc nemůžu ani, ale dobrý. Tak, to bychom měli, ok, teď teda. Škorpiona, udělal tu Tatru. Takhle, zkusíme nejdřív doli podvozek, protože takhle, jestli pojede vlastně doli podvozek za toho mana, tak už mám vyhráno, tak Tatru zkoušet nemusím, hej. Znamená, to je nějaký pásový, to je pěkný. Je velice pěkný, já teď se nepořídím. Tenhle ten zkusím. Ale myslím si, že to nepůjde, člověče. No já ho pronajmu jenom za 500, to mě nevytrhne. Jakoby ono to málo, počkej, uvidíme. Ale ono to má kolo a tam to má jenom, to asi nepůjde, no půjde to? Jako ne, že by mi to vadilo, ale bylo by to fakt fajn, mlíko teď zase nebudeme prodávat pár dílů, protože ho bylo vela. Ale... To je jasný, to nepůjde. To je na traktor, tady je přece ta koule, tady je ta oje, jak se to jmenuje, že tam musí být kolo, aby se tam dala ta tyč, a tady je, co tady je, no jasný, to je koule, jakoby na káru by se dalo v podstatě nic, ještě jsem to nekoupil. No tak to byl první tip teda, který nic moc. Tak jo, tak to vrátím, to je 450, zbytečná zábava, ok. Takže to se nás netýká, ale když to zůstane při starým, což to je mi jedno, to já jsem jim tak, no i tak jsme zjistili, že to je velice v pohodě. Ale tohle já teda odvezu zpátky. Tím pádem nemusím řešit problém číslo 2, přivážet sem návěs. Okay, takže tohle odvezeme domů, zaparkujeme to. Nádhera lidičky. Jde to dobře.
Vrana, rada čísla 2, rada čísla, rada číslo 2 byla vlastně mi zkoušet ten, tu Tatru na tu směsnou krvnou dávku z toho mixéru, protože to je za prvý daleko větším, sice se to bude zase hustá manipulovat s tím, ale vyzkouším to, jestli to půjde, já si myslím, že by to mělo jít. Čekaj, ono to teď nemixuje, protože je to plný, že? Jo, ono je to plný, takže to nemixuje, OK. Max 90 tisíc, tak ono stejně, no počkej, tak já musím vzít traktora. Který je nejblíž, tak bylo blízko. Kde je Deutsch Fahr? Jo, tam jsme sázeli to polí. Máme Deutsch Fahr tady. Já. Takže to by mě nějaký zajímalo, za prvý to by taky se dalo pak dělat zase opět ve větším, ušetřilo by mi to minimálně jedno kolečko, což... Hej, o to go. Uvidím, kolik budu mít večer hlavně peněz, jde o to prodat zítra ty koně, ty jsou totiž vyježděny, tam je všechno připravený. To už je slibovaný dva díly, prodám jenom dva. Koupím zase dva nový, abych to vždycky jako nějak ten systém udržel, protože takhle mi to zatím vyhovovalo. A je to v pohodě, nechci tlačit na plynu s těma koňma. Tak tady to jenom takhle šoupnu, nicméně tohle fakt co vlastně taky koupil dobře, ten Anderson je úplně v pohodě, ale tady asi musím mu udělat trošku větší prostor. Tohle asi by mu nestačilo borcový. Tak. Jinak prasata se zase rodí ten den šílený, ale to už bych se opakoval. No, loupni to sem. Stihnu tam nějak slovnout, si jo. Jo, je. Dobře je to postavený. Žádná architektonická chyba nenastala. Pojď, dávaj. Ale fakt jo. To z toho odevřel nahoře? Masakr. Tak tím pádem to asi bude moc dělat. Já tady to teda naložím tady na 60, tady stál, a už nevím teď. Jak všechny ty skleníky, všechno tohle to je vyřešený, jo, vyřešený. Tady ten na ten jsem klasicky zapomněl, proto jsem si teď vzpomněl na skleníky, no jo, ten je prázdný. Když se koukneme na vodu. Má 3% tam mrvím, tak hej. Ten ještě jede, ale tamhle ty horní všechny ty jsem naplnil. A vinice jsou taky naplněný, tam jsem zase trošku to zase dekoroval, trošku fofu, ale nic moc, ta kostra už je hotová, to jsme si jinak děkuji za poschovalu. Protože já si myslím, že se mi taky docela povedli, ale ještě tam trošku nějaký ty úpravy udělám. Je to fajn, mrvá všechno, voda tu je, takže vinice, jak vidíte, ty peníze fakt jedou. Teď to moc jde, není, je to na jedničku, ale jo, plnu, to začnem. A nakrmíme ty brahmany šedý, protože ty mi fakt vynáší zatím nejvíc. A plní se to pomalu, ale plní se to dobře. Plní se to dobře, je to vyvážené, je to vyvážené. Akorát k těm horním se asi pojede blbě, tam se vytáčí to tam s tím návisem, já nevím, no tam to asi na to není moc dělaný člověče. Tam bude mít problém, tam to nedám. To bych musel tam z té strany nějaký plot, tam to není, tam je, to je malý kravín, no to je 50 krás. A tak tam by ten směsný krm neměl stačit, já vyzkouším ty šedý brahmany. Čili já co dám na hlavní, jsem chtěl říct, ale tak ono je to svým způsobem hlavní. Tady k těm šedým brahmanům bych to měl dát celkem v pohodě, aspoň doufám, že ne. No, bude to fajn, protože statistiky zvířat furt klesají, jo, ty prasata, no, tak tam to vyřeším, tam musím objednat krmivo. Mohl bych ještě třeba za 10 000 koupit. No, přece ty prasata taky potom něco hodí, když se prodej. Ne, že ne. No, taky to chce doladit tady, ne, že ne. Takže ne. Tady už to slibuju taky dlouho. Zatím jsem se k tomu nedostal. Tady se dostaneme úplně... Líp to ani nepůjde, ale... To víš. No, tak to víš, to je o ničem jiným úplně, jak se koukneme na statistiky. Prase, klasika, tam jsme to ještě nenakrmili do té doby, brahman šedý, no jo, tak to víš, tak ty už vydrží se slámou, se vším nějaký pátek, bych to nemusel řešit, to za tu chvíli jsem to popohnal hodně mlíka. Ale ty jsou v tomhle a ještě ty červené, ale ty by taky víceméně měly vydržet úplně v pohodě. Ty se blížíme k počtu 80 krav. Tak počkej, tak to vám ještě, když už jsme tady, tak to vám všechno v jednom.
Tady nám teda chybí trošku textura, ale hej, třeba to plníme i nudy. No a zároveň bych objednal hned. Jo, to ono. Otevřít menu. Koupit. Nevím, za 10 víc, ne, mi zase něco zbyde. Ale něco tam dobré, oni už to vždycky přivezou. Okay. Stůj. Kolik máš? 24 práce, to stačí. To stačí, já ji nebudu vykrmovat. Tak, něco jsem objednal, kolik mám? 12 000, hej. To pak hodíme tam tím dole. A tak aspoň tady ty, ať mají co žrát. Skočím prodat vlnu, popoženu čas. Dostaneme se tím pádem prostřihem k nějakým... Ooo, to je to mají ty mrvy. Dostaneme se tím pádem prostřihem k nějakému večeru. Už tady je to knop, ale jde to, jde to. To jsou ty spodní, ne, jestli se nepletu. A horní. Vůbec nikde to nepřibylo. Hej, fakt hrozně. OK, to je v pohodě. S tím se nějak vyhrajem. Dobrý. Takže na nějaký popohnání času teď zase určitě do večera mám klid. Kromě té vlny teda, ta fakt se rychle, tam mě ten čas omezuje do syta, do syta. Do syta. Sebrat balíky, taky další věc, co musím udělat. A to jsem vyzkoušel za parku, budu dělat pořádek, nebudu tady dělat žádný bordel. Neodřu si to, neodřu, už to nestačí. Dobré, dobré je to, dobré je to, dobré je to, dobré je to. Tak, cuvnut, umyju Tatru, když to vidím, nedá se na to dívat. No, to je tohle, to, co jsem chtěl udělat teď, takže nakrmím to, jo. Pokoženem teda na pětku, aspoň to nestojí, přece jen půl desátý. Je fakt hrozně málo, já potřebuji druhý den až se vyvíjet, nakoupit ten pozemek, tak tohle stačí. To ještě teda fakt úplně nevím jaký, ale to se podíváme spolu. Se podíváme spolu, takže co, dotankovat nepotřebujeme. OK. Jo, tady jsou zase ty topoly, oni se nemusí sázet znovu, oni rostou znova. Já nevím, jestli se mi nechal nějakým způsobem vypelíchat, nebo co se stalo, ale oni prostě normálně na férovku rostou znova. Jedině dobře pro mě, jedině dobře. Štěpek ještě budeme hodně využívat. Sena mám dost, tak nelením a po každou opravdu hned jak vyroste tráva, tak jdu opravdu zkusit žádný, že bych třeba čekal v obnoc nebo takhle. Jiná ta sláma ještě, no ale prachu mám dost, takže taky klídeček. Jo, tady už si připravím na ty koníky, ale to až ráno, takže tady to zase přistavím asi zpátky. Tohle pak dovezu potom těm druhým kravám, těm strakatým, strakáčům. Na to nezajistil, vole. Co dobrý. Hníďák. A tohle bych tam mohl dovíst, ne? Ježíš, to bylo se palit i všude, ale počkej, já tohle. Tohle je tam špraiclá, ne? Tu tam nedovezu. No ježíš. Ne, bohužel. Pa, pa. Počkej, proč nevím, jestli vlastně to dovedu. Proč jdu s tím nákladem jak hníd furt? Jej. Nevadí, nevadí, prodáme. Stane se, jsou tu matky, je tu pres, takzvaně. Ne stres, ale pres. Thank you.
tak já nakonec seberu ještě ty balíky, protože času je dost. Nemusí se tady válet, zítra už tady stejně budeme zase znovu sít, takže ať to máme, navíc jsem si tam schodil a v offlineu, teď jak jsem chvátal, tak jsem si tam schodil tamhle trošku co jednu hradbu těch a popadalo mi to tam dozadu, tam za ten prasečák, tam se to bude hrozně a zrovna špatně sbírat. No, což to je jedno, s tím si taky poradím. Ať to vyzbíráme, blíží se 17. hodina, takže se za chvíli dozvíme, ale jako ty peníze, to je fakt dar, to je fakt dar. Koně počítám, že teda prodáme kolem 40 tisíc, dva, to je 80, takže se dostaneme na nějakých 230, 240. No, jsem zvědavý, jak nám to vyjde s tím pozemkem, ale mělo by. Doplnil jsem i ten foráž mixer, všechny tři suroviny, jak slámu, tak seno, tak siláž, takže úplně pecka. Kontrola skleníku, když už jsme u toho, to nám uschlo. Oh Jesus, asi jo, to bude chtít vodu. Bude chtít vodu, ty tady ten čas člověk fakt nemůže popohnout, jako. Tady člověk nemá chvíli klidu. No ale já si to chci pěkně připravit, protože 84. díl už to chci mít všechno hotový a nechci tady lítat tak splašeně. Takže si to dneska všechno hezky připravíme. Uděláme základy, všechno, ať to máme. WTF? Za. Že to má ten samopřevracecí. Vůbec jsem z toho nešel, jsem nejel asi na ten balík trošku. Ale tady je tráva, což je divný, ale hej, on asi začal s trávou, takže proč ne? OK. Vyřeší, no. Tak já musím ještě zalejt, no. Tak já vemu ten milk trailer. Tatra nevím, kde vůbec se nachází, bych pro ně musel. Tam jsem se něco nechal zaplíhnout, sokro, to je super benzín platit naftu. Tak, prasečí krmy mu dodali, dodavatele, jo, asi jo. No tak skáče ten Deutsche Fahr. Kolik jsme udělali balíku, moc ne, no, já jsem ji nechal. A i to chce taky zvorat, morgy, tady je práce lidičky zlatý, tady je práce, jak na kostele. Okej. Okay. Sebráno jest, si nemu co najednou. Nevadí. Vyložím, dám to tam někam dozadu. Jako se senem se na toto vystačím, to zatím nespotřebovávám tolik, to bych řekl, že i dokonce přibývá. Ty dvě louky zatím absolutně dostačující na to, co máme. A sláma, no siláž taky zatím nehrozí být, taky už to začne být problém za chvíli, ale nebude tak velký, protože seno, jak říkám, si klidně může jednu sezónu odpočinout, i dvě. Už to není problém, tak já to dám zase tamhle, no nevím teda. No dám to tam, protože tam jak jsem tam udělal tu díru, je to vidět odsaď. Tam jsem se trošku netrefil, zachvátal. Narval jsem tam vídle a no tohle z toho. Rozbitý hned pravý světlo, dobře. Pohodě, proč ne. Vidět je to jenom za 300 000 euro. Tak já to radši zkontroluji optikou lidskou. Řekl bych, že to není úplně tam, kde jsem to chtěl mít. Kaš. Vokaš mi to. No, takhle to ono, krádám. No možná si stáhnu ten mod na tu sílu, jak mám neomezený, že bych to vzal do ruky a že bych to tam naskládal ručně. A nebo já to přeházím do toho mixéru, no ale musím si sem nějak najet. Už tady to šišatý všechno. Tady je to zamaskovaný, aby to nebylo vidět. Tady se mi bude blbě líst, no ale zase to půjde, no. A tak ono to jako taky nepadá tak hrozně. Je to prostě vzadu, no zase nikem, ale... Hní, bude to tam hnít a plesnivět, no není dobré. Je tady ten tady chrčí, no. Já ho dám na své místo. Tak, takže to bychom měli. Čas teda, jo, já jsem chtěl tu vodu, takže to vezmeme ten milk trailer. Opět, zaparkovat, žádný bordely tady. Žádný kvalt. Takže jsem tady ještě vlastně sebrat zbytek a poté zaparkovat. Tak, nechce se jenom suší na tom. Na návěsu, na přívěsu. Parkujeme to, vezmeme na vodu, milk, propláchneme to aspoň od vody pěkně.
Já ty krávě taky mám štěstí, jsem to tady postavil, že to tady fakt tak plícuje. Tak, OK. Milk, tak počkej, tak to zase musíme vzít. Ano, mana. Naplníme mana, objedem to manem. No, jak jsme chytli tu zelenou barvu? Bomba. Tak vylož to, vůbec se to nepáří, dal jsem jenom 50%, protože vím, že ta voda je. No tady teda se s tím manem jezdí blbě, ale to vyladíme ten terén, to vyladíme. Tak, tak budu se to stejně souvnout. Tady je to nepraktický, no s tím velkým. Tady je to samá skalka, samý hrbol. Ale ty jsou úplně uschlý, ty saláty. Aha, pardon. Tady jsem taky nedal, ulala, tady chybí mrva, to chybí, musíme ještě zamrvit. Tak, napichni to na tu hadici. Nic, musí fakt člověk úplně až to... Paráda. I tamhle, tam už to máme jaký natřečen, pěkně to tady rozjezdím, to bahín kopí, jak mě. Co asi na bok. No, ono to má... No říkám, mělo by to vydržet nějaký pátý, otázka, jestli tomu tak skutečně bude. Tady tak uschlý. Totál. Do kopce to jasno, ještě zatáčet to. Se nikdy žádným autu nechce. To chápu. Tak. To nesmí uschnout, rajčata. Ani ty saláty. Tak já se ještě kouknu do toho zapomenutýho skleníku. Ten je tam na prdno, na ten se většině zapomíná, nebo na prdno. Dekorativně tam jako sedí hezky, ale fakt jsou s tím problémy. Tak foráž mixer mixuje, to je podstatný slyšet. Tak, co tady je? Všechno tu ani nic není, protože tam není ani... Jo, ale už. Když tam není voda, tak tam nejsou ani saláty. Když tam je aspoň ta voda, tak jsou tam aspoň ty saláty. Takže voda je vlastně... Tímto jsem na to teď přišel nejdůležitější v těch skleníkách a tak dále. Tak ještě bych to mohl teda vůbec tady. Tady to teda zamrvený je, pak se koukneme na sady, ale tam je výhoda, že tam jsou ty nádrže větší, tam to vydrží. Ty sady jsou lepší. Vinice ještě zatím nevím, ty máme docela čerstvě, ale... Tak, ukáž, no, to jsme tady. Jsem tu 50% cisterny. Tím pádem já to můžu zase vyšvihnout. Tak je to. Naložil jsem zase nejlepší, že budu mít zase naložený ty a budeme moct ještě poradat to vlnu, což je úplná pecka, ale tady mi řvou koně, že nemají vůbec oves. Teda oves mají už taky minimum, ale nemají synu. Tak jim tady prdnu jedno seno. Ať teda aspoň něco mají, aby mi to náhodou nesnížilo, nejbože cenu, když je teď chci prodat, to bych nesl špatně. BTV to seno je zezadu, tam jak mi to popadalo. Dá se to pozbírat, je to trošku pracný. Tak, šupky, dupky, čas. Žádný zdržování. To zaparkujeme, foráž mixer myslím, že by měla furt hučet. Protože jestli ne, tak by bez toho hučet hlavy za chvíli. A paráda. Tak, všechno šlape jak má, až na ten sením, co jsem si zboural. Krásně doplňujeme, krásně zasně světla, nebo to ráno nastartujeme, Johnny. Kaž, pojď. Pojď se na to podívat, tady se tam vlezla ta jedna tráva, ale to je v pohodě. Tak ono to jde, aspoň máme dost sena, aspoň máme dost. A pěkně jsem ho zarval, ten sení, líbí se mi to takhle. Ta sláma, no tam trošku bojujeme, ale hej, taky není málo. Není dost místě k umístění nových palet, ovce. Skleníky všechny jsem teda nakonec... Všechno bylo suchý, pojďte se, budeme za chvíli zase to. No já jsem teda na tu půlnoc, ta od toho se to bude odvíjet. Já už nastartuju auto, osobáček, aby jsme si připravili odvoz koníků. Je to vždycky taková nostalgická chvilka, trochu mi asi bude líto, ale hej. Vždycky já tady to šoupnu, ať se můžou ty palety zase dělat. Dělají se opravdu ve velkém tempu. Oni budou ve finále už i tam ty za chvíli. Tak se to taky nějak rozjelo teď poslední dobu. No, já si je tady odvezu. Protože jako určitě to půjdu prodat. Ježíši, ty jsi amatér. Kolik hlídá ten čas hlavně? Já chci vidět, jak to dopadne. Ta 168 000 ty skleníky a všechno to je. Ten pasivní příjem je úplně zlatý. Co já bych bez toho dělal? Ještě mám nějakou rezervu v půjce, ale tam bych na to už radši moc nesázel. Tam si myslím, že už bude jenom nějaký ten 100 000.
To je opravdu lepší tam nechat, navíc ten úrok z půjčky je docela zásadní, každou půlnoc, ale vzhledem k tomu, že absolutně nepopoháním je čas, to téměř vůbec. Tak si myslím, že je to v klidu. Není to z místa k umístění, ale počkej, teď už to vydrží. Kolik? Já to zvědavej. Jo, tak to hlásí za tam ty horní, určitě. 11 500 je úrok z půjčky, to je masakr. A příjem? Zase to nebude 100%, no já nemám všechno, prostě všechno nemá 100% vodu ani 100% mrvu, ale 46 000 je naprosto zásadní. OK. Já jsem přesně potřeboval. Já asi teda ten čas už zase nebudu hnát. Nebo tu vlnu neodvezu, a tady to bych ještě naložil, aby jsme to odvezli. To je přece zase nějaký 20 000 úplně krásně k dobru. Což to fakt určitě chci, počkej, já to zpomalím. Není kam hnát, půl druhý. Teď se, jak se mi to tady zase za tu chvilku namnožilo. Ale jen se to množí, já už jsem si na to zvyknul, teď jak jsem si to dal tady južnějc, tak je to naprosto lépe ovladatelné a hned provozu schopné. A když ještě nejsem koště a neudělám takovýhle kraviny v tom vždycky, tak... A to se mi tam bude blbě nakládat, no. Já nemusím asi nakládat celý. Wow. No, ještě jednou, kdyby se mi tam podařilo dát, už to klidně odvezu. Nastartujem Deutschfahra. Tak pojď, to je úplně akorát. Deutschfahr už je natočený dokonce, tak ten už na to čeká asi evidentně. No, ale jako je divný zvuk, ještě jsem si na ně moc nezvyk, ještě mi jako moc neset úplně ten Deutschfahr, ale tak, hej. Zvykneme si, jako to se tažný síly týče, tak zatím jsem nepostřehl žádný rozdíl nic, no. Zajistil jsem to, ne zase, to podívej se, v podruhý, jedu s tím jak... Počkej, zajistil. Tak co jde za bomby? Nezajistil, byly jenom ty spodní. Tak, krásná práce, teď to vyšlo. Tak, 200 000, úplně v pohodě, ještě jsem neprodal koně. Jdeme se podívat na jejich cenu, zajímá mě to velice. Já se tady jenom připravím také na odjezd. Tady tam potom doladíme, když tak někdy. Tak, počkej, koníky. Kouknu bez na statistiky, jak jsem to hnal, ty prasata. Zaplať pán, moje 114, já si pamatuju, že jsem tady kouknul naposledy, my jsme popáhněli čas, bylo snad 100. To je neuvěřitelný, opravdu Brahman šedý. Úplně v klídku, velmičkou mám zase 6 tun, ten nádhera 10 tun, už bychom vlastně něco mohli úplně v pohodě odvíst. Ovce jasný, co tady ty prasota, ty mají to jídlo, furt jedou na 100%, ale nemůžou se to, musíme, já jim musím nějak zase buď prodat, nebo, to je hrozný, no, musí vlastně 150 a dost, anebo třetí vepřín potřebujeme, no, a tam bych je ne, tam jenom vepřín, že bych fakt jenom ty, co se namnoží, že bych je tam převážel, no. Že já se nechci jako po každý odvahnu, no budeme se postavit lepší další ve stavě finále za chvíli. To je hrozný, já nevím co dřív. A tady krásně ano, 40 000 Nancy, tak tu už odvážíme dneska a Nimbus se. Takže Nancy a Nimbus dneska půjdou, bohužel, já natočím. Se tady toho vela. Zároveň hned koupím dva. Koukne o té pozemek, budu mít teda nějakých 280, to musí stačit, já se přece. Pozemek nebude stát více jak 300 000. Doufám. Tak, koníci, děkuji vám moc. Mě to trošku líto, ale co se dá dělat? Byli jste dobří, ale takhle vy nepůjdete do salámu, půjdete na dostihy. Neblbněte, jsem vás trénoval. Nimbus byl. Tak, rozložíme. Tak.
Bell za 40 přesunout a Nimbus přesunout, potvrdit. Ale nechce se jim. Tak, kudy to mám hore? Hore! Se svezou kopečkem. Jo, prodej koní vždycky dělám nejradši, ale zároveň takový nejsmutnější, no. Když je máš většinou pojmenovaný po svých fanoušcích. A tak ne, tentokrát máme jenom traktoristu. Wow, promiňte, promiňte, konci, už to neudělám. Už to neudělám, pojedu s váma jak pán. Pěkně do kopce 80, já si myslím, že tam lítají vzadu. Wow. Ještě mám toho prodejce zvířat, ještě jsem prozíravě na začátku, aniž bych to tušil, postavil zvířecí farmu docela blízko obchodníkem se zvířaty, což je kopecka. Aniž bych to samozřejmě plánoval, ale instinct a dar velil, já bych musel postavit tenhle přijím, to je zase další věc, kterou jako moc nepočítám. Samozřejmě chci expandovat, chci zvířecí farmu být největší na českým YouTube a i vůbec na český poměry. No tohle to se mi stane po každý, ale to auto je magnet, to auto je magnet. Dobrý, pak mi to přivezte na farmu, já to opravím. Pohoda. Tak, alá Viktor. Šup jsem s tím. Ah, 300 tisíc, skoro. Skoro, ale já si musím teda koupit. To byly strakatý, že jo, očky, tak já koupím něco, co jsme tam ještě neměli. Strakatý, tak já koupím po nějaký tady toho třeba. Koupíme hnědýho s těma, černýho jsme teď prodali a tohle. OK, tak to jsem si dal desítku, ale mám dva hnědáky krásný. Tak, vítejte na, v nové nově, počkej, já to tady takhle kýmpnu. My se tady společně teď podíváme, ten čas zase hrozně letí. My se teď společně podíváme na ty pozemky. Tak, to už vlastním celý Ravenport bude můj. Jednou krásnýho ne. Já šilhám po tomhle. Já totiž mám teda v plánu, zase tenhle by se mi líbil. O, 386. Ale tady už toho jako tolik zase postavit ani nepůjde, jo. A já si myslím, že tady ten prostě je v tuhle chvíli pro mě, samozřejmě tenhle, ale 147 to. Tady ten ještě by se mi jako líbil u tý prádelny. Ale myslím si, že u tý prádelny, že bychom tady postavili v budoucnu nějakou industriální zónu. Bych chtěl, aby byla co nejblíž městu. No ale tady si myslím, že to asi se nabízí. Já si myslím, že tady by to úplně mělo. Jo, koupíme tohle, 280 274. Dobře děláte, borci, tak co bychom ještě prodali takhle na rychlovku? Mohli bychom... Jak uděláme rychlej peníze? No mohli bychom vzít ty prasata, počkej, vlastně to je pravda. Počkej, já jsem si teda vybral blbý směr. No tohle bylo u prasat, kam přeskakuješ zase. Šmaria, pano. Kdybych otevřel nabídku zvířat ručně a zavolal obchodníka, ať si pro nějaký přijede, protože tohle bych se ujezdil, tyjo. Pojď. Dávej. Pohodně, ne? Jsme na tom lépe? Kolik je? To padne, já jsem to prodal. Ne, já jsem chtěl tyhle. Jsou ty horní? Oh my god, tak počkej, já se ještě podívám na ty horní. A tam nemám nic. Tady, počkej, tady, sandíka. Takže by to byly tyhle, no musí to být, když jsem prodal, nezmizely, tak počkej. Tak tady ty už se tak přemnožili rychle, zase to si děláš srandu, tady pojď se kolik mrvy, jak tady vůbec zapomínám jezdit. Ulela, tady je mrvy, hodní pašíci, tak počkej, přesuneme 10 třeba, tady jedno. Potvrdit. 12 tisíc a 104, 138, dobrý, pohodě, to jsem potřeboval. Tak, takže koupím ten pozemeček. To je masakr, kolik už já mám tady těch pozemků, to je velice jako brutální. Tak, mezerní koupit. No, pak teda další samozřejmě logicky za 386 půjde tenhle, to teda sjednotím, byť ten se bude blbě využívat, protože tam jsou ty cesty všelijaký a jakoby skály, svahy. To je spíš jenom tak jako pozemek do počtu, pak začneme využívat tu 18-21, ale musíme se k tomu tak dostat přes tohle. Tak jo, to je fajn, to je hodně fajn. No ale fajn je zase, že mám 15 000, nic? Na mě je teď už, jak se spinkají.
to je důležitý, tak tady to byl díl zase považujte za takový skromnější, řekněme, žádná jako sláva, co se týče ukázání, ale patří to k farmingu, stejně to chcete, tak si nestěžujte. Ukaž, přišlo mi vůbec to pick food, ale já si myslím, že dobrý, teď se to trošku zase stabilizuju, nějakou tu stovičku si zase vydělám, ale to není vůbec problém, protože stejně budu muset prodat za chvíli ty koně další dva, takže to už je jenom stovka jako taková a určitě možná za tu dobu si zase udělám mlíko, jde to všechno hrozně rychle. Pak jste mohli vidět vlnu, taky určitě za tu dobu udělám, takže až se uvidíme příště, tak už si rozjedeme nějaký bombičky na našem druhém pozemku. Já si myslím, že jo, takhle by to stačilo. Já vám děkuji za vaši neskonalou přízeň a čas a pozornost. Budu rád, když mi tam hodíte palec, když máte odběr, budu velice rád, když ho tam mrsknete právě teď. A já se budu těšit u dalšího pokračování s farmingu. Mějte se do té doby fajn, užijte života a čau čau.